Vítám vás u dalšího videa z public test serveru na Smite. A přišel tady jakoby další menší patch ohledně seasonu 3, protože ho nemůžu vydat hnedka. Tak ještě vydali pár dalších balanců, aby to prostě vybalancovali úplně. Jinak momentálně, jak jsou tu nový itemy na movement speed, tak za prvý Mercury dostal nerf, ale na druhou stranu já jsem vám chtěl ukázat, jaký je nejvyšší možný movement speed, který tady asi jde dosáhnout. To je 729, to je docela slušný. A právě kvůli těmhle itemům, kvůli těm katanám, který semka byly přidaný, tak Mercury dostal nerf. Takže, nevím no, já to tu jenom pročtu, jsou to prostě takový další informace, které byste možná rádi věděli. Tak. Jsou tu nějaké informace o mapách, ale to není až tak důležitý, aspoň myslím, tam jsou spíš fixy. Byly updateovaný recommended itemy, to ani nevím. Jo, no, tady no. Ale furt jsou aktiv, nemají tam relik. No, to jsou nějaký mapy, to mě nezajímá. Prostě kolik je Zaky Klopy a Fire Elementálové a různý kraviny. To mě fakt nezajímá, reliky. Teď jdou prodat, dokud jste ve fontáně, tak je můžete jenom je prodat. Divný. Se nepočítá, jo? Já už nejsem jako ve fontáně, nebo co? Kdybych tady měl být ve fontáně vlastně furt, ne? Když se aktivkama to takhle šlo? OK. Tak. Mají svůj vlastní okraj speciální, jo, to vidíte. Tady ta aktivka už nehituje víc týpků, když jsou blízko u sebe. Tak. Vardy, ty má jenom fix. Braceplate of Valor má zvýšenou cenu z 1950 na 2100. No, to není zase až tak hrůza. Celestian Legion Helm je o 50 goldů levnější. Cloak of Unrelenting Sorrow. To jsem nepochopil, proč tenhle ten item, který dává poměrně hodně statů, proč ho zlevnili. No i když je fakt, že z 3600 let 3100, vzhledem k tomu, že není zase o tolik lepší než tohle, když se to nabil díš taky, ještě navíc tady je ten života mana. Tak jo, to se dá pochopit. Demonic Grip a Executioner mají teďka zmenšený počet staků z 6 na 4. A měli by zmenšovat protekce cíle o 8% podle toho, co tu píšou. Místo 6, a ono je tu 7. OK, někde se stala chyba. Doom Orb má zvýšenou cenu ze 1790 na 2050. Dynasty Plate Helm má sníženou cenu opade a zvýšený Magical Power ze 40 na 50. To myslím, že teďka bude docela dobrý item. Executioner, no to už jsem říkal. Genji's Guard. To nevím, co je. Můžu to mít? Jo. Jo, to je tohle. Magic Protection. No, tak to má teďka, když ta pasivka jakoby se aktivuje. Do prdele, nekikuj mě. Tak když se aktivuje ta pasivka, tak se aktivuje vlastní zvuk prostě. A je teď místo 2600 stojí 2400. Heartseeker. Ty staky z toho se teď použijou. O to má staky. Že no, že pak vlastně ta ability dává plus 40 physical power, tak se to používá jenom na ability, která dává damage, takže když si dám dvojku teďka, tak by mi to nemělo sebrat žádný staky. Že to by byla blbost, že jo, docela. No. A zmenšili movement speed z 15% na 10, takže teď nic nedává víc procent než 10, teda když nepočítám boty, že jo, ale to je tak nějak jasný.
No, to samý má teda i Soulstone, což je starter item pro mage. Imperiální helma, snížená cena ze 750 na 700. To je myslím, že ta začáteční, úplně tady takhle jako první ten. No to je docela dobrý. A zvýšený physical protection z 10 na 20. To si myslím, že je dobrý. Jade Mountain Helmet, taky snížená cena, zvýšený protekce. Magis Blessing, to se docela divím. To se divím, ale zmenšili mu cooldown na pasivku, takže už by to nemuselo být až tak špatný. Jo. Přece jenom 350 health je docela dost. Ale furt mě štvou ty malý protekce. Takový, nevím. Ale z 90 na 70 sekund, to je docela dobrý. Masamune, to je... Jo, to je tato. Takže to má sníženou cenu z 2400 na 2200. Oni Hunter's Garb. Staky se teďka odeberou, když je i ten prodaný. No, to byl spíš jenom fix. Tak. Runeforged Hammer má teďka... Prostě má tady ten nápis. Ten tooltip má vlastně upravený, aby byl pravdivější. Spear of Desolation má zmenšený Magical Penetration ze 30 na 20. Já se popojdu. No, Spectral Armor má zmenšenou cenu z 2300. Kde to je? Spectral Armor z 2300 na 2100. No nevím, ale mně momentálně přijde teda lepší ten Spectral Armor než to, než Braceplate, který momentálně nemá žádnou pasivku. Jako 50% méně efektivní lifesteal. Nekupte to, sice nemá to cooldown redakci, ale... No. Spirit Rope má teďka 20% crowd control reduction místo 10%. Stone Cutting Sword. No. Tohle se mi vůbec nelíbí, jo? Protože má zmenšenou cenu z 3100 na 2900. A schválně kolik má ten Deadbringer. Deadbringer má 3200. Přece jenom jako sice místo movement speedu má critical a ještě má tu pasivku na critical, ale nemyslím si, že by zrovna ten Stone Cutting Sword měl být levnější o tolik, jako ty 300. Nevím, já bych ho nechal minimálně na 3000. Wind Demon, tak to je jasný. Ten má zmenšenou cenu, protože není až tak dobrý, ale na druhou stranu za stejnou cenu jako Rage to není špatný. Krychen stejný, akorát má o 10 víc power a na druhou stranu zase ta pasivka od Rage je nenahraditelná. Winged Blade nemá cooldown reduction, ale místo toho má crowd control reduction. To není docela špatný. On je to víc takový tankovský blade, když to má těch 300 health. Takže já si myslím, že to je docela dobrý. No a teď bohové. Takže Ares, jeho ultina dostala nerf. Docela jsem rád. Ale není to takový nerf, který bych čekal, no. Že by mu zvětšili cooldown, vzhledem k tomu, že ho zvětšili i na purifikaci. A tak stejně většinou na Ares se za mage se vyplatí vzít Aegis i to. I když... Jak tady vůbec funguje tohle? Jenom proti damage, takže vlastně na mě budou fungovat ty při to přitažení. To nezní dobře. OK. Takže prostě dostal nerf, že když přitáhne víc cílů, tak to prostě neprodlužuje dílku toho stunu. A Janus dostal nerf na pasivku, že to nemá Magical Scaling bonus 25%, ale jenom 15%, což je docela velký nerf. A
Možná tomu nebudete věřit, lebo já jsem tomu začátku nevěřil, ale možná, že Hayres dostal trošku rozum, co se týče ohledně Caprio. Takže konečně jim došlo, že vlastně to skoro ta nejvíc OP věc na něm byl ten jeho abduct, ta jeho jedlička. Protože chytlete nepřítele a kromě toho, že může dát basica taky, takže když je mage, tak prostě useless, tak nemůže nic dělat. Takže zmenšili dobu prostě celkově. Na začátečním levelu je to stejně 1,5 a na maximálním místo 2,3 je to 1,9 a mezi tím je to, já to tu nebudu číst. A Rising Dawn, což je vlastně dvojka, tak zvýšili tu damage redukci z toho na ty spojenecké jednotky. No, což je docela dobrý, ale nevím, jestli to teda zvětšili, nebo to jenom vrátili zpátky. Napsali zvětšili, ale no. Nevím, jestli bych jim to věřil. Mercury, ten dostal teda v podstatě dřív měl, že 25% z jeho movement speedu mu šlo do power, pak mu to zvedli na 30, tak teďka už má zase 25. No. A physical power bonus na další basic attack z té pasivky, když prostě chodím takhle, jak se to načítá, tak ze 75% na 50. A Nemesis má teďka ty staky na pasivku 4 místo 3. To jenom byl další fix víceméně. Scylla má fix. Sol tu trošku předělali. Takže dvojka už se nepočítá jako basic attack. Takže ten polynomikon a takovýhle věci už se nebudou počítat. No. A vrátili slow zpátky. Nevím, no, mě to nevadí. Pro mě to znamená jenom to, že polynomikon nahradím asi pravděpodobně Spearem of Ultimate Massacre, neboli Spear of Desolation, ale to vlastně není až takový rozdíl. No. Tak prostě místo toho, abych dával damage polynomikonem, tak budu dávat damage tady tím. No vlastně to jedlo, jestli je to abilita nebo basic attack, že jo. No. A Sylvanus má vlastně zmenšený cooldown na ten jeho hook. Na trojku. Na to přitažení. Což si myslím, že je docela dobrý. Sylvanus by potřeboval ale těch buffů o něco víc, no tohle je jenom takový, řekněme o ničem. Ale vím, že byla docela prdel stavět Mercuryho na full movement speed v sezóně 2, ale myslím si, že teď to bude ještě větší prdel. Protože když uděláte tohle, že teď mám, no 726, já si myslím, jo, já jsem byl v kombatu vlastně, tak to, ale prostě takhle, když přeběhnu celou mapu, to je docela, myslím, jsem to, jo, takhle, no jsem vlastně, jak jsem vlezl do kombatu, tak si mi zmenšila i ten bonus na pasivku, zmenšila bonus, no dobrý, jo. OK. Nevím, čím ho mám sundat. No asi basic attackem. Jinak teda osobně můj pocit z tohohle je docela lepší než z těch původních těch. Trošku některý ty buffy prostě se povedly i nerfy. Akorát, že ten Sylvanus by teda chtěl ještě o trošku víc. Ale jinak je to docela slušný. Myslím si, že jo. Že to půjde. Já osobně se na tu sezónu 3 docela těším, protože má šanci to radikálně změnit, ale nerad bych, aby to dopadlo, že jí to změní k horšímu, no. Protože známe Hayres. Je fakt, že je to prostě nový, budou tam prostě mageové, budou ultimátně silný. Všichni, co jsou physical, tak kvůli těmhle těm katanám můžou být ultimátně rychlí. A hlavně asasíni budou strašně OP kvůli tomuhle. Stone Cutting Sword, prostě 50 physical power a ještě k tomu movement speed. A pak ty protekce, no. Ostatně jste viděli, pokud jste koukali na ten díl s Kukulkanem, co vyšel v úterý. Tak, ta Nemesis, prostě, to se pak nedalo přežít. Jinak dneska teda ještě vyjdou dvě videa. V obě dvě z Call of Duty. Protože už jsem ho dotočil.
takže se máte na co těšit. A to znamená, že časem budu potřebovat vybrat novou sérii, ale o tom až někdy jindy. Takže děkuji za shlídnutí u tady toho videa. Když tak dejte like, nebo odběr, nebo napište nějaký komentář. A zdar příště.